Stalo se vám, že jste se s někým povídali a po chvilce jste si řekli, what the fuck, to je debil. A nebo já jsem debil. A tak jsem chvilku přemýšlela, kdo se tak může vyznat v debilech. A napadlo mě, že nejlíp se v debilech vyzná psychoterapeut Jan Vojtko. Probereme s ním, proč se lidé vlastně nerozumí. Tam prostě do sebe lidi buší 20 minut. A mají velký. Jasně, ale zase jsou na sebe nalepený, neustále se dotýkají, tak saháme těm lidem na ty genitálie, tak to by chtěla. Pardon. A chlastám, jo, jdu si prostě zapařit a chlastám a tam prostě někde jako se mi zalíbí nějaký týpek, aha, gay, bi, trans. To neřeším. Jako co jako? Tak já si prostě do té hlavy cpu nějaký, já chci, aby to bylo tak, jak to mám já. Ne, já to je takhle. Ne, já to takhle. Tak já taky budu zvyšovat hlas a budeme se takhle hádat. Jasně, aha, a já mám pravdu. Bože, nekřič, jo. A já nekřičím na tebe. To já už vím, že nekřičíš na mě, ale nikdo jiný tady není. Existuje klišé, že muži jsou chytřejší než ženy. Ježiši Kriste, pane bože. Ne. Ne. Tačka. Důkaz? Spousta neurologických, přečtěte si něco o Jeannie Rippon. Vemte si knížku Angely Sajiny od přírody podřadné, kde vlastně... Jím to říkejte, ne mně. Jo. Já to vím. Jo, že prostě tohle je opravdu jako totální jako blábol, jo, to je fakt jako věc a dokonce se to jmenuje jako neurosexismus, jo, jako a tak dále. Ono se ukazuje, že vlastně není rozdíl mezi ženským a mužským mozkem. Jasně, že jako jeden rozdíl je, že vlastně v průměru je ženský mozek o pár set gramů, myslím, že 100 nebo 200 gramů lehčí než mužská, jenom proto, že prostě jako konstituce ženských je prostě menší, jsou drobnější než prostě jako chlapí, ale jinak tam jako fakt ne. Tečka, prosím vás, ne. Samozřejmě, že ten mozek se neliší, ale liší se třeba to, jak vnímáme určité podněty. No bez debat, jo, víte co, já to řeknu jinak, jo. Ten mozek jako takovej samozřejmě reaguje na to tělo, ve kterém je, jo. Samozřejmě já nemenstruju, takže prostě je určitý, jako ten mozek nemusí jako produkovat a vlastně nějaký hormony, které jako provokují menstruaci a nějaký jiný věci. Zase nevytváříte spermie, jo, a tak dále. Takže jasně, že tam jsou, co se týká mozek a tělo, nějaký rozdíly a pojďte se o tom pobavit, ale nemají být používaný, protože ženský jsou jiný a mužský jsou jiný, ve smyslu, jako, že ženská má jiný mozek než mužský. Je to pořád ale ohromný téma. Zase, jak jsme se bavili o tom kritickém myšlení, pořád okolo toho je spousta výzkumů a pořád spousta lidí, i těch jako opravdu vědců, neurologů a neurovědců, tak vlastně se tak jako bojují mezi sebou, jestli teda ten mužský, jako jestli nějaký rozdíly jsou, nějaký nejsou. Jo? Takže vlastně zatím i ta Angela Sajini v té knížce vlastně popisuje, že zatím to vypadá současný svět, že nepřicházejí na žádný extra rozdíly. Ale ty výzkumy neustále probíhají a může se něco takového stát. A já to nevím, ale v tuhle chvíli nemůžu tvrdit, že chlapi jsou chytřejší než ženský. No to by mě hráblo. Řeší páry o vás v ordinaci takovou tu dominanci ve smyslu toho, kdo z nich je inteligentnější, jestli tam jsou takové ty hry? A to určitě, jo. Ale zase, on to můžou hrát i tyhle ty hry mezi prostě gejskýma párama, lesbickýma párama, jo, polyamorickýma, prostě jako už skupinama, už jsou páry a tak dále. Je to přirozený, když to... se přetahuje. Jo, je to jasně, jo, jasně, že to může, občas to může být použité jako argument, ty jsi debil, jo, pardon, a ty jsi taky úplně nepobrala, jo, rozumíte mi, že to člověk takhle může jako používat, ale je to jenom jako argumentační nějaký nástroj a buď je to nůž, anebo rozumíte, jakože, že to házím, abych někomu mohl ublížit, je to prostě použité jako nějaký argument, který je nefér, jo, a jasně, že se jako inteligenci a úroveň intelektu používáme velmi často v té jako v hádkách občas. Co se týká těch rozdílů, co třeba rozdíly sexuality. Já mám pocit, že my tu sexualitu ženy vnímáme tady, když to muži vnímají tam. No, to zase to je vtipný. Zase je to konstrukt. Jo. Prostě žena sexualita se prostě dělá přes ty pohlavní orgány a tvoří se prostě jako v tom mozku a tak dále. Takže jako, je to naučený. Jo. Jako takový to, já třeba v mý práci opravdu nemám rád, a s kolegama takový to dělení, jakože já jsem taková ta srdcová a ty seš spíš ten analytický, ten přes ten mozek, vypni mozek, pardon, použij srdce a obráceně. A u orgazmu? Jako, jak funguje u žen orgazmus? To já nejsem sexolog, to já vám úplně jako vím, samozřejmě o tom něco vím, ale nejenom orgazmus, ale prostě u žen ten nástup,
nástup prostě sexuality, jo, ví se a vím já, že prostě žena jako prožívá své sexuální prožitky trochu jinak. Je tam prostě určitě jako nástup, pak útlum, pak nástup, útlum a chlap velmi rychle nastoupí, vyvrcholí a útlum. Jo? Takže proto pracovat jako se sexem u heterosexuálního páru jako muž s ženou může být komplikovat. Proto se to učí, proto si ty partneři mají víc vstříc a vlastně ta žena jinak prostě dochazuje, jo, jako klitoridální prostě, nebo přes klitoris orgasmus prostě, nebo vaginální orgasmus a tak dále, tak se to jako liší. Jo, jenom, že já mám pocit, že žena, aby měla orgasmus, tak se tady musí jako nastavit a uvolnit. Ale to chlapi stejně, jako rozumíte mi, nebo jako stejně, jako je spousta mužských, který prostě k sexu potřebují emoce, jo, potřebují někoho milovat a aby se s někým jako mohli pomilovat, jo. Jasně, že ta vzrušivost může být jako na první signální, jo, a že když mám erekci, tak prostě s někým můžu prostě jako souložit, ale spousta chlapů, který řekne, já nechci souložit s někým jenom proto, že můžu, že mám prostě erekci. Jo, já prostě potřebuju mít nějakou jako vazbu a těch chlapů je prostě spousta. Jo. A jasně, že dřív to tak jako mohlo být, že prostě jsme ve společnosti ve většině jako vypadali, že chlap prostě sklátí každou, kterou vidí na báru a tak dále a že vlastně nepřemýšlí, že malá hlava myslí za, jako za tu velkou a tak dále, ale to není prostě pravda, je to kliše a já ho nechci fakt podporovat. Jo. Honzo, častokrát se stává, že dva lidé spolu mluví, a je to taková ta situace, že jeden mluví o koze a jeden o voze. Přitom se mluví jakoby o stejným tématu. Proč se to stává? Proč se lidé nerozumí? Protože ten náš mozek to vnímá úplně jinak, ty věci. Můj mozek vnímá jinak věci a rozumí jim jinak, než váš mozek. Jak? Jo? Jak to? No, protože já mám něco za sebou, mám nějakou výchovu, mám nějaké moje zkušenosti, mám nějaké svoje zážitky a váš mozek má úplně jiný. My sice mluvíme, ono totiž třeba v komunikaci, když učím komunikační dovednosti, tak tam těm lidem říkám, že vlastně existuje takzvaný denotát a konotát. A denotát je takzvaný jako obecný význam slova, jo, když otevřete o tu slovník naučný, denotát, obecný význam slova, a takzvaný konotát, a to je subjektivní význam slova, od toho slova konotace. Takže já o něčem mluvím, ale můj mozek vlastně ty informace tlumočí do svých vlastních obrazů a do svých vlastních asociací a provokuje úplně jiné věci, jako než v jakým významu jste to říkala třeba vy mě, když jsme v partnerství. Proto třeba já když někde přednáším o partnerství, tak těm lidem říkám, zapomeňte na pravdu v partnerství. Vy máte pravdu, já mám pravdu. A my vlastně tou debatou a tou diskuzí hledáme nějakou naší společnou. Ale k tomu potřebujete nějaký dovednosti a nějaký trénink. A ve smyslu, že já když něco řeknu, tak se potřebuju doptat a hned se jako neurážet. Jak jsi to myslel, jo? Jak jsi to myslel, ty hajzle? Pardon. Tak je jako jiný a vy na to budete jinak reagovat, než když se zeptáte, jak jsi to myslel, já tě teď nerozumím. Já to chápu takhle, je to v pořádku? A já říkám, aha, to se nedí, jak to, že to takhle chápeš? No, protože já nevím, no tak... No jenom, že ve většině to je ideální, To je pravda. To je ideální, jak by se to mělo vnímat, ale většinou to lidé vnímají tak, že ježiš, ty jsi debil. No jasně. My máme, jo, náš mozek potřebuje zkratky, abychom nezaměstnávali moc zbytečně mozek, hlavně náš jako jednu část mozku prefrontální kortex, který je extrémně energeticky náročný, tak proto náš mozek miluje zkratky, on miluje labeling. My proto milujeme. Jinak to řeknu. Občas někde si přečtete, někde na nějakých různých článcích a chytrých, že nemáte hodnotit. Jo, jako nehodnoťte knihu podle obalu. Jo, to je sice moc hezký, jako bylo by to fajn, ale my všichni hodnotíme. Není možný nehodnotit. Co s tím hodnocením ale pak uděláme, jestli to máme tendenci ověřit? Jo, jakože hele, tak je to tak, co si myslím, dám na ten první dojem, anebo si prověřím, jestli to taky může být jiný. Tak to je to dospělý a to je to, jakým způsobem bychom měli nějak vnímat. Kam tím mířím? My milujeme zkratky. My milujeme prostě, on je takovej, on je makovej. Protože v tu chvíli ten mozek náš tomu rozumí, může to uzavřít, náš mozek nenávidí dilemata. Jak má nějaký dilema, jo, že prostě... Nemám řešit, proč si myslím, že on je debil. Ne, no jako... Můžete, ale je to vaše energie. Vy ztratíte energie. Rozumíte, je to vaše, on vám to nedá. Jo, jako lidi, kteří jsou debilové pro vás, jo, nebo pro mě prostě, tak nechodí prostě po světě s nějakýma Snickers tyčinkama. Teď jsem tady něco řekl, nemůžu to říkat. Snickers, jakože, jo, nějakýma energetickýma tyčinkama. Jo, můžete. Můžu, jo, Maria. Dobře. A nechodí, Snickers, jasně, super. Jo, ale jako nechodí po světě, neříká, ježiši, vy si myslíte, že jsem debil a myslíte o mě, tady máte tyčinku, abyste dohnala tu energii. My se opravdu bavíme o reální energii, jako o cukrech, o sacharidech, jo, kterým je vyživovaný cukr, jako mozek a kyslík, mozek jede na cukr a na kyslík, tak tohle nedělají prostě. Takže jestli chcete uvažovat a přemýšlet o tom, proč je takovej debil, klidně si to jako dělejte, ale potom nevyčítejte tomu debilovi, že jste to dělala, protože to je vaše energie.
to je vaše, to je něco, co, čemu vy jste se věnovala a ztratila jste prostor, čas a svoji vlastní energii. Proto se tak na některý lidi zlobíme. Proto v partneři říká, kdybys nebyl takovej blázen, bože, tak nám by bylo líp. Já jsem dokonce četla někde nějaký článek, nebo nevím, co to bylo už, a tam se psalo, že vlastně věta, kterou vydáváte, že to je třeba věta, já nevím, dejme tomu, vydáváte a ten dotyčný tu větu nechápe, jako že jste vydala A, ale jako že B, nebo C, nebo D, protože nějak interpretuje tu intonaci. Ale hlavně my prostě vnímáme celého člověka. Jo, my víme, že jo, ze sociální psychologie, že prostě ta komunikace se dělí na tři části, jako základní, jako verbální, paraverbální a neverbální. Verbální je to slovo, jakým já mluvím, paraverbální to, jakým způsobem to slovo říkám, jo, ale ty jsi krásná, jo, no ale ty jsi krásná, jasně. Jo, to je prostě, a pak mám neverbální komunikaci. A my víme, že náš mozek, teď to hrozně zjednoduším, jo, ale myslí takzvaně spíš v obrazech, v nějakých asociacích než ve slovech. My máme určitý části mozku, který nám ta slova tlumočí do těch našich obrazů. A jak už jsme se povídali před chvilkou, náš mozek má úplně jiný obraz, říká se tomu mentální slovník. Takže vy říkáte slunce, já ho sice taky vidím, ale přetlumočím ten obraz do jiných asociací, do jiného kontextu. A chápu to jinak, pardon. Pojďme ještě říct, co může za ty asociace? Může za to výchova, sociokulturní kontext, všechno? Přesně to, co jste říkala. Hlavně výchova, sociokulturní kontext, moje vlastní zážitky, které já jsem si od toho dítěte, když jsem vylez z té původní rodiny, tak co jsem zažíval ve škole, jo, prostě potom na střední a různě na nějakých kroužcích, jo, na fotbale, prostě na kreslení, na baletu, na dramaťáku a tak dále, tak to všechno mě skládá postupem času, mi prostě skládá nějaký obraz. Jo, nebo obraz, nějaký můj mentální slovník, podle kterého já potom filtruju to, co vy mi říkáte a to, co mi říkají jiní lidi a to, co se děje okolo mě. Ale proč jsem mluvil o té neverbální komunikaci? Protože to je hlavní komunikant. Jo, můj mozek nejvíc sleduje a nejvíc bere v potaz vaše tělo. Jo, to, že kejváte, mrkáte na mě, děláte mikrovýrazy, něco s rukama, já, všechno. No, bavili jsme se o hodnocení. První věc, kterou člověk uvidí, vlastně já to... To jsem vám řekla, jak vám to sluší. Nápodobně, jo, vám to taky sluší, děkuju, ale jde o to, děkuju, fakt mě to těší, jo, ale jde o to, že vlastně my začínáme komunikovat v momentě, když na někoho se podíváme. Takže ne tím, že někdo promluví, ale jenom se podívám a vidím někoho fyzicky, v tu chvíli mi něco říká to jeho tělo. A první, co hodnotím a podle čeho se dělá ten první dojem, je to, co má ten člověk na sobě. Proto třeba ve vizážistice platí, že když vám někdo řekne, máte krásné hodinky, tak to není úplně ono. Mám vám říct, že vám to sluší. Protože to v oblečení má korespondovat s tím, jaká jste. Jasně. Takže proto ten vizážista vlastně první, co udělá ten správnej, že vám nezačne tlačit nějaký trendový věci, ale velmi s váma udělá takřka psychologický hovor a pohovor, kdo jste, co máte ráda. A je mu úplně putná, jestli prostě zrovna tohle letí nebo tamto, ale prostě bude vám pomáhat hledat to oblečení, který bude podporovat vaši osobnost. Kolik procent párů řeší sexualitu u vás v ordinaci? No skoro na každé. Jo, ale buď to takhle řeší. Jako, když přijdou ke mně do terapeutovny, tak jeden z témat může být sexualita. Jenom jeden z témat. Nebo rozhodně se jich budu doptávat, když budu dělat, psát nějakou anamnézu o tom, jako, o tom páru jako takovým. Ale ne vždycky to je téma pro ně. Může být jeden z těch pilířů toho vztahu. Sex může být v pořádku, nebo si to myslej a neříkají, jako nemluví o tom. Ale vlastně každý z nás, pokud jsme ve vztahu, tak samozřejmě řešíme sexualitu, protože jeden z pilířů a projevu a vytváření intimity a intimního prostředí a pocitu bezpečí se vytváří prostě přes sexualitu. Ale zase, pro každého z nás ten sex má úplně jinou konotaci, jo? Pro někoho znamená být, jako mít sex, jako sex dvakrát týdně nebo minimálně do týdne. Někdo se, já znám páry, který se mluví jednou do půl roku, ale zase jsou na sebe nalepený, neustále se dotýkají, probíhá tam nějaký intimní dotek a občas to prostě projde do nějakého koitu, do nějakého pohlavního styku, ale třeba ho nepotřebuju. Takže ta sexualita a projev té sexuality má, je to fakt velmi individuální a nebo potom velmi ryze jako unikátní pro ten vztah jako takovej. Zase, nelíbí se mi něco ve vztahu, jako ve sexu, chtěla bych něco víc nebo míň a tak dále, musím se o tom naučit povídat. To je úplně jiná otázka. Ve smyslu, my se pořád neumíme bavit o sexu. Buď to bagatelizujeme, nebo to vulgarizujeme, jo, že není, jo, tak si nějak to zařiď, jo, já žádný problém nemám, anebo bavíme se velmi vulgárníma a i tím postojem k tomu sexu, k té komunikaci o sexu se bavíme velmi vulgárně,
jo, že prostě saháme těm lidem na ty genitálie, tak to by chtěla, jo, a, pardon, a neumíme to, se prostě o tom no, jako obyčejně jako popovídat. Tak nejenom o sexu, my si neumíme bavit. To bych netvrdil, jo, já si myslím, že se to lepší. Já bych si fakt myslím, že je pravdou, že ta partnerská komunikace je velká alchymie, že jako opravdu správně si povídat, a nejenom povídat, ale komunikovat, tak je opravdu velmi těžký a učí se to páry vlastně to konstantní neustálý učení. Protože když někomu něco řekneš, jako že no, tady bys to mal trošku, tak on se urazí. A může se urazit, ale pak je to právě o tom. Může se urazit, ale pak bylo fajn přijít a říct, ale tyba, tohle se mě dotklo. A já jsem vlastně uražený. Ok, ale přijdu a vlastně to řeknu, anebo to projevím a pojď si o tom povídat. To je super. Takže já nebudu jim proto, aby jasně, že se mě dodnes něco taky i mně se jako každému z nás se něco jako dotýká, ale jde o to, že já mám potom tu vůli a tu vnitřní motivaci za tím partnerem a přiznat to, jo, mě se toho dotklo. Jak náš vztah k tělu, který téměř nikdy není zdravý, ovlivňuje naše sexualitu a kvalitní sexuální život? To je alfa a omega. Ve smyslu, to je prostě, tam to vždycky začíná a skončí. Jako přes to tělo, já samozřejmě můžu koukat se na porno a prostě nechat to jako mít nějaký vzrušení bez toho druhého partnera, ale pokud se bavíme o tom, že někde v páru nebo i v trojce, ve čtyřce se prostě někde jako milujeme, tak to, jakým způsobem já vnímám tělo, to je ohromný téma, který řešíme velmi často na těch terapiích. Proč máme nezdravý vztah? Vy jste o tom se... Nebo já vlastně to vím. Jo, já ale to vím. Víte co, vy jste na to narazila přes ty sociální sítě. Ta společnost ukazuje přes ty výkladní skříň to Instagramu a Facebooku a Twitteru a jiných, tak ukazuje, jak to správné tělo má vypadat. Jenomže my jako málo kdo víme a už jsou i organizace, které se o to starají, jo, který ukazují, že ne, jako to je vyretušovaná fotka, kurňa. Jasně. Jo, to prostě, jo, já třeba jako já mám rád Vlastinu Komín Svátkovou, prostě jako jednu herečku, že jo, tady ona teda nemá, teda je velmi odvážná, která a těch hereček je víc, a teď jsem si vzpomněl na ní, která ukazuje na tom Instači a na tom prostě Facebooku naprosto reální fotky, jak jako vypadá, že se ráno probudí a s těma dětskama, že ona považovaná za idol prostě jako krásy a tak dále, ale ona nemá problém mít do tohohle a ukazovat. Tohle je skvělý, že se to prostě děje a dělá to už spousta lidí. Ale kam tím mířím? To, že mám nespokojený vztah ke svýmu tělu, tak může být jedna z těch příčin, může být to, že to ta společnost na nás strašně tlačí, jak bych měl vypadat. A když tak nevypadáš, nejseš úspěšná, Lili. No, já třeba mám bříško a mám ho ráda. No, s tím mám bříško, mám ho ráda. Mně se líbí, když ženská prostě má bříško. Jenomže, když to bříško je vidět, tak nějaký debilové tam píšou, co ten pekáč, Lili, co to je, kdo jim řekl, že prostě s tím mám problém, se s ním pekáčem. No a taky to nechte psát, ale jde o to, jak moc vy chcete dát ten prostor. Tak řekněte si, je pro něj, rozumíte, co se mě dotýká, se mě týká. Je to taky jako klišovní tvrzení, ale to je jejich problém. Oni mají problém s tím, rozumíte, to není váš problém přece. To, že vám někdo říká mu zrcadlení, že má nějaký problém, tak on má problém s tím nějakým, jako, ne, že by ho měl, ale je to pro něj důležitý téma a on by vás třeba rád viděl ještě v jeho očích nebo v jejich očích víc ideální a vy nejste, tak prostě to vyhejte a napíše, co ten pekáč, já chci, aby Lila byla krásná, že, jako 90, 60, 90, jo. Není má bříško, nelíbí se mi to, napíšu to, proč bych nemohl? Pojďme ještě říct, jak s tím pracovat, protože moje kamarádka říkala, že se prostě během sexu nemůže uvolnit, protože prostě má pocit, že ji nějak ten partner hodnotí. Jako... To je pravda, to se děje často. Jak s tím pracovat? No, terapeuticky. Já bych opravdu, pokud to mám jako problém, samozřejmě můžu si přečíst nějaký knížky, můžu něco vyzkoušet, můžu jít na nějaký víkendový semináře nebo jít na nějaký kurzy nějakého seberozvoje a tak dále, ale můžu tohle zkusit, tuhle cestu a můžu jako zjistit, že to, co tam slyším, anebo to, co tam prožívám díky těmhletěm nástrojům, tak mě může pomáhat k tomu lepšímu přístupu k mému tělu. A můžu si vlastně takhle pomoct sám. Nějaká své pomoc. To existuje a spousta lidí se takhle pomáhá. Proto dělám i tuhle práci a s váma si povídám, protože si myslím, že mám to několikrát, že mi lidi i píšou, že teď jste něco řekl, něco jste udělal a mně to došlo. Jo, a to je takhle spousta mých jako lidí v té mý sociální bublině tohle dělá a mě to vlastně pomohlo a já vám za to děkuju. To je super. Jo, protože ten mozek je natolik jako skvělej, že on má spoustu nástrojů, adaptabilitu na to si jako tohle vyzobat, tohle si vzít a umět se přenastavit tak, aby to bylo mě ku pomoci. Ale v případě, takže určitě první nějaká své pomoc, začít se o tom bavit, mít nějakou důvěrnici, třeba kámoška vám, která řekne, hele, já furt mám pocit, že tě hodnotím a budu, a vy řeknete, co blbneš, kde se to vzalo a zkusíte si s ním o tom popovídat a může to pomoct. Pošlete ji někam na seminář, pošlete ji na masáže, kdy jako řeknou, že má krásné tělo, kdy si na ní bude moc projevit to svý tělo a nikdo ji nebude hodnotit.
a řekne, že to tělo je naprosto zdravý. A když už to ale bude trvat i po této intervenci, tak pak bych zvážil opravdu terapii. Protože tam očividně bude něco, co potřebujeme prověřit, co z dětství, aha, co se dělo doma, jo, a tak dále, jestli nezažil něco traumatického, což může být. Já mám třeba velmi kladný vztah, když žena jde na plastickou operaci. Hmm. Že prostě, nevím, není spokojená s tím, že s velikostí prso a jde na plastickou operaci a dodají to třeba sebevědomí. Jako, no jasně. Je to každýho věc. A společnost, přesto, že na jednu stranu chlapi chtějí kozatý baby a druhá část společnosti říká, fuj, ona má silikony, to je co? Je to společnost, my to takhle jako máme, na jednu stranu to chceme a na druhé straně to prostě jako... To je pokrytecké. No jasně, tak to víte, že to je pokrytecký, ale jde o vás, jak s tím pokrytectvím umíte pracovat. Jestli se vás to bude zasahovat, jestli se tím budete trápit, anebo to řeknete, dobře, co já s tím můžu udělat, aby mě to netrápilo. V mém světě. Takže se obklopíte kamarádama, kteří nejsou prostě pokrytecký. Jo, prostě jakože na tom Facebooku prostě vyrazíte lidi, kteří vám jako nadávají, nejdřív chtějí po vás, abyste tohle nosila, pak vám řeknou, že vám to nesluší. Rozumíte mi, nebo že to tělo tak dále. Protože tam máte na tom Facebooku. Seberte, tam je tlačítko unfriended, tak prostě unfriended. A jasně, že ta společnost je pokrytecká, ale já se z toho nemám hroutit a mám se buď si řeknu, já to chci změnit, a třeba i tím tuhle vaší práci, kterou děláte, tak můžete se snažit do toho šít. A jasně, že to je těžký, protože vás lidi budou hejtovat a budou se k tomu vyjadřovat, ale je to o tom, že já jsem si řekla, dobře, já nechci mít pokrytickou společnost, tak jsem se rozhodl tohle dělat, tak to prostě dělám. A jasně, že to bude mít nějaký dopad, protože nesou důsledky svých činů. Nesou za ně zodpovědnost. Ale takže jako rozčilovat se tím a dávat tomu tu energii, proč to děláte? Když je to někdo něco důležitého a má to pro vás smysl, tak k tomu věnujte to úsilí. Ale jako hejt, jako probírat, kdo mě hejtoval, kdo si co potřeboval vylejt na mě, nějaký kyblik. Pojďme na moje oblíbené téma, což jsou seriály. Jasně. Miluji seriály, myslím si, že to je jako současný vrchol nejen popkultury, ale i kultury. A myslím si, že častokrát z těch populárních seriálů se dá vyčíst, co nás trápí, v jakém světě žijeme, jak funguje komunikace. Máte nějaký svůj oblíbený seriál, který vám na něco otevřel oči, který je příkladem nějakých partnerských vztahů? No, nebo... Jasně. Jenom mám takovou poznámku, že spousta těch producentů, kteří ty seriály dělají, tak záměrně jako vyvolávají určitý témata. Že ne, že by úplně reflektovali někdy, což je i vidět, ale prostě, že záměrně vyvolají, že tohle by ty lidi mohli jít jako s trendem, ale tak tohle vyvoláme. Jo? Že fakt si pamatuju, mám kámošku, která dělá v nějakých produkcích zahraničních a ví, jak tam jako sedí ty lidi a jak tam debatují, tak co bychom mohli. Jo? Dobře, ale máte pravdu, že to reflektuje. No můj kultovní seriál Sex ve městě. Sex and the City, prostě Kiri Virčo, to je prostě moje, jo, a Kim, teda hlavně, jo, Kim Cattrall, teda hrála, čo, Samantu, to je moje prostě, tam, jo, já si pamatuju, jak to jedna z našich televizí furt dávala jako večerníček, jo, tak když jsem to viděl po 15 000krát, tak jsem to prostě stejně sledoval a myslím si, že tam poprvé opravdu velká televizní společnost otevřela a taky ta HBO je tím prostě velmi proslavený, že se nebojí kontroverzních témat a ženských témat, ale oni byly i mužský témata, že ono prostě, ano. Ono ten, jak on se jmenuje, Darren Star, myslím, ten producent, tak ten vlastně se nebál otevřít téma mužsko-ženských, těch stereotypních věcí. Jasně. Ne, že by tam některé věci nepotvrzoval, ale měli tam prostě homosexuální, jako gejský, LGBTQ, tam měli prostě postavy, naprosto jedny z hlavních postav, že jo. Stanford prostě, jako Kerry, že jo, ten, jak on se jmenoval, to je jedno, ten od té Charlotte. Pan Božský, ne, jo, taky, že tam měli gejský, prostě, přesně tak, že tam měli gejský postavy, měli tam úžasný, vlastně různý, nejenom, já nechci říct typy, já nemám rád typologii, ale prostě různý typy chlapů, ale i ženských a nebáli se velmi kontroverzních témat. Jo. Po prvním životě jsem tam viděl, to bylo snad v první nebo druhé sérii, kdy prostě se pamatuju, jak Miranda chce prát tomu Stevenovi jako spodňáry a teď vidí, že tam chlap má prostě neumyto, neutřeno. A teď a poprvé to někdo ukázal v televizi. Jo. A já si pamatuju, dones, mě to vypálo se do hlavy. Já si pamatuju, jak jsem se u toho mohl počurat smíchy. Jo, to je ono. A co nějaký současný seriály? Já, jo, současný seriály, já když se jako neviděl vzpomenu... Neviděl jste náhodou Sex Education? Teď mě to berete spousty. Sex Education je the best of. To si opravdu myslím, že to je něco, co... je geniální, jako opravdu geniální, jak tím, jak to natočili, jak ty herci hrajou, já miluji Gillian Anderson, takže prostě, co ona tam dělá,
Jo, ale hlavně to téma a jak naprosto nenásilně. Tam prostě otvírají některá témata a líbí se mi, že to není jenom o těch teenagerech, že tam jsou i ty, že tam jsou i ty příběhy vlastně těch dospěláků. Jasně. A že jak to jak že tam to zrcadlo nastavujou. A sex education je opravdu jako jedna z nejlepších věcí a nejenom na partnerský stavy, vztahy, ale i na to, co se vůbec děje se světem, jak ty mladí vlastně uvažují a co prostě řeší. Pro ně nějaký, jo, oni poprvé pochopili, že ten sex je opravdu, nebo ta sexualita je velmi fluidní a gay, bi, trans. To neřeší. Jako co, jako, jo, pojď, jako baví tě to, líbí se ti to a o tom to celý ale je a dělají to úžasně jako nenásilnou formu a ještě je tam humor. Vy jste v jednom rozhovoru řekl, že byste zakázal romantické filmy. No skoro jo, no. Proč? Já to, tak dobře, tak jako je prostě porno takovej romant, jako že pohádka pro chlapy a teď jsem opravdu velmi genderovej. Já to nemám rád, ale jo, to se tak jako strká do hlavy těm lidem, že jakože chlapi čumí na to porno a ty ženský čumí, to je to jejich emocionální porno, že čumí na ty romantický filmy. A proč jsem to řekl? Ženský taky čumí na porno. No to já vím, ale nějak jako čumí a zaplať pámu, haleluja, že už se o tom jim mluví a točí se porno pro ženský, to je super, to prostě to bylo fakt, to je fascinující věc a mám velkou radost, že se to děje. Ale já jsem to řekl z jednoho prostého důvodu a fakt si zatím stojím, protože ono to opravdu blbne hlavy. Ono, já mám opravdu ve své terapeutovně spoustu lidí, kteří si fakt myslejí dodnes, že na ně čeká někdo ten pravej, ve smyslu, jo, že jeden jako fakt z mýtu, který... Druhá polovička. Já když to slyším, já úplně mě z toho úplně jako fakt špatně, teď jsem se tady se nějak, to je jedno, ale jako fakt je mi z toho trošku šoufl ve smyslu toho, jak ty lidi se kvůli tomu trápí a jak tím honěním se za tou správnou a za tím správným, tak jak ztrácejí spoustu energie, koukají na ty různý jako romantický filmy a teď si jako ukájí, že tohle se jim prostě stane. Ale to je opravdu jako kalkul, jo, to je prostě, jo, je pár skvělých romantických filmů nebo romantických vztahových filmů. Druhá šance, jo, prostě Bruce Willis, prostě Michelle Pfeiffer, tak geniální film, jo, který umí nastavovat, a nechci jako realita, nechci dokument, ale prostě i přes tu filmovou licenci dokáže ukázat, jak to opravdu je a netlačí tam tu představu těch prodejců, protože prostě, že jo, já když je Valentín, tak všichni čumí a pouštějí se tam ty Pretty Woman a prostě, jo, a ty další Samotář v Seattle a tak dále a furt dokola. A my opravdu jako předpokládáme a žijem a bohužel tímhletím vymejváme i těma pohádkama, těma disneyovskýma, jo, tak jako vymejváme mozek těm holčičkám a chlapečkům, kdy ukazujeme, jak to má být správně. A jak to teda má být správně, protože my přece potřebujeme nějaký jako vzorce nějakého chování. Určitě, ale mají to být vzorce takový, že jo, že ty romantický filmy tam opravdu pořád ukazují dodnes takovou tu něžnou, slabou paní, holčičku nebo nějakou slečnu, která čeká na toho prostě silného chlapáka. Ty genderový stereotypy tam jsou neuvěřitelně dodnes. Jo, i když je pár filmů, který už na to, když jsme u těch seriálů Euforie, čo, tak byla jedna z nich, která dokonce velmi hezky, jo, to tam ukazovala, trošku to přepískli, ale dobře, ale kam tím mířím, jo. Já mám prostě učit ty svý děti, že prostě, že si můžou vybírat, že to správný se teprve stane. Jo, my pořád očekáváme, co dělají romantický filmy, že tady někde po ulici chodí nějaký pán, který má napsaný pro Bohunku a pak nějaká paní, která má napsáno pro Františka. A že tak se potkají, ono to třískne a už to prostě, a není potřeba jako makat. Jo, my jsme se potkali, ty správní lidi se potkali, já potkala toho pravýho. Jeden z neuvěřitelných mýtů je, že ta pravá láska je jenom jedna, možná dvě. Jo. A když už máte dvě, tak máte smůlu. Jo. A my v tom opravdu žijeme. My ty máme, my tyhle ty věci, které na ty pohádky koukáme a potom na ty romantické filmy koukáme a my to máme vpálený do té hlavy, je to stane se to naším nějakým životním scénářem a pak ty lidi musí chodit na ty terapie, kdy s nějakým terapeutem, terapeutkou prostě bojujou a vlastně se snaží z těch životních schémat vystoupit a nastavit se nějaký realističtější a pravdivější, ale pro mě pravdivější. Jo, takže to je velmi jako komplikovaná věc. Takže tohle já, ty romantický filmy, já to fakt nemám rád. Takhle, když se na to člověk dívá jako na pohádku a dívá se a usměje se u toho a dělají si z toho prostě tam ty kámošky srandu, házou po sobě popcorn, vole, podívej se na něj, jo a tak dále. Jasně, tak jako já, když se dívám na akční filmy a taky jako tuším, že prostě Bruce Willis taky jako asi úplně nepřeskočil těch 15 aut a tak dále a že to mu nějaký lana pomohly. Ale já to vím, ale spousta lidí, protože ten romantický film je jako v reálích natočený, velmi se dotýká a používá realistické věci, takže ten můj mozek má potom tendenci říká, aha, to může být prostě pravda. Honzo, proč vlastně potřebujeme být v nějakém vztahu s někým? Potřebujeme být ve vztahu.
láska vlastně, jak už jsme se o tom povídali, vlastně to, že jsme lidmi a zůstáváme lidmi, rozvíjíme se jako lidi, potřebujeme v nějakém společenství, jo, v nějaké jako skupině lidí. Ale pozor, my taky jako víme, že nepotřebujeme druhého partnera k tomu, abychom prožili šťastný život. Bavíme se o vztahu k sobě. My víme, že lidé už teď, oproti těch výzkumů je velmi mnoho, single lidi, já mám mít zdravý vztah sám k sobě a můžu takhle žít, prožít šťastný život i bez toho partnerství. Nepotřebuji partnera, abych byla šťastná. Ne. Je to fajn, když nějakého potkáte, který vám bude pomáhat k tomu vašemu štěstí, haleluja, ale vlastně můžete prožít ten život vlastně, ale pozor, jako být sama jako single neznamená být osamocená. Lidi, kteří žijou, třeba Emma Watson, že jo, Hermiona, mm-hmm. Harryho Pottera, tak teď velká, jo, teď ve vztahu sebe se sebou a mluví o tom. Jenomže spousta lidí se sami se sebou nudí. Ale to je něco jiného. Oni se bojí být sami se sebou. No, ale to je to, o tom krásně mi Lily nahráváte. To je přesně to, oni musí mít naprosto bravurní, takzvanou jako emoční inteligenci a musí umět, opravdu mít, nemusí umět, ale měli by umět, jako mít ten zdravý vztah sami se sebou, umět tu sebereflexi, nějaký sebeuvědomí, nějakou seberegulaci, jaký blablabla. A neustále se sebou prostě jako pracovat. A jasně, že těm lidem občas je smutno, že přijdou domů prostě do toho baráku nebo do toho bytu jako sami, ale oni mají extrémní síť, oni nejsou sami. Proto jsem se bavil, že samota a osamocenost je velký jako rozdíl. Já můžu být sám jako bez partnera, ale nejsem sama. Já mám armádu lidí, se kterými jezdím na dovolený, se kterými jezdím na kurzy, na vzdělávání, nebo si občas jdu sama, mám komu zavolat, mám skvělou rodinu, pak je to naprosto v pořádku. Blbý je to, že jsem sama proto, jakože utíkám z těch vztahů, že vím, že vztahy jsou pro mě těžký, jo, tak já radši nebudu mít, to je velký problém. Ale o tomhle se nebavíme. Já jsem zaznamenala článek nedávno o výzkumu sexuálního chování mladých Američanů. A z toho výzkumu vyplynulo, že mladí lidi ve věku 18 až 24 let se sexu věnují prostě výrazně méně než generace rodičů a prarodičů. A za to můžou sociální sítě? Tam těch věcí je velká spousta. Určitě i sociální sítě a za druhý už to třeba nepotřebuju. Protože, rozumíte, generace mých rodičů a jejich rodičů, tak sex byl extrémně tabuizován. Takže vlastně kdokoliv odkryl kotníček a tak dále, tak okamžitě přišlo velký vzrušení a došlo k nějakému sexu. Takže pro ty jako pro naše generace to téma opravdu prostě bylo. A teď jsme si vytvořili, tahle doba, tahle společnost je takzvaně přesexualizovaná. Ten sex je opravdu jako všude. Jo, my s tím už jsme se o tom bavili, to, že si o ním neumíme povídat a neumíme s tím správně pracovat, to je jiná věc. Ale proto ten sex je na každém kroku. Já můžu jít prostě, buď si vlezu někam na chat a do 10 minut někdo prostě zvoní k sexu, anebo si zajdu do nějakého podniku, kde mi udělá nějaký sex v různých formách, anebo prostě kámoška, nebo si udělám dobře, nebo si pustím péčko doma a tak dále. Ale taky to vypadá, a ten výzkum o tom taky mluví, že vlastně ne vždycky to, že se věnují sexu, znamená, že by ho nechtěli, ale už ho nepotřebuje, už prostě mají třeba za sebou velmi zdravou, akor třeba někde v Anglii ve státech nějakou zdravou sexuální výchovu a už nepotřebují dopátrávat, jo, jako co je ten penis a co je vagína a co jsou prostě prsa a tak dále, ale prostě už to nepotřebuju, takže a už si taky i vybírám. Takže já bych těm mladým lidem nenasazoval psí hlavu, že to neumějí ten sex, nebo že jsou divný nějak omámený Instagramem, Facebookem a taky i jsou, je to jeden z důvodů, ale taky je velmi pozitivní, že už si velmi vybírají. Že ten sex chtějí mít s někým, koho prostě, s kterým to pro ně má cenu. A bavil jsem se s několika lidmi i na těch školách, kde jako občas učím, kdy ty děcka, nebo jsou už dospělí třeba na středních školách, jo, na vysokých, kdy už to fakt mi o tomhle povídají, kdy se tomu smějou, jo, a říká, ale to není o tom, že já nechci sexovat. A já chci sexovat, jo, jako s někým, s kým to prostě pro mě bude mít smysl. Jo, a teď oni neberou sex, že si udělají upečka dobře, nebo že si někde, jo, jako někde masturbují a tak dále. To asi jako už ta mladá společnost to tak jako fakt dělá, nemá s tím problém. A ten výzkum je o sexu s někým. A může za to i ta pornografie podle vás? No jasně, tak zase, pornografie je nástroj. Já rozhodně nebudu hejtovat pornografii. Pornografie, vlastně díky pornografii já můžu uspokojovat spoustu svých divných, prapodivných, až možná až perverzních tužeb, pak si tam ulevím a můžu zpracovat svý nějaký jako emoce, nějaký silný, nějaký vzteky, nějaký frustrace. To všechno ta pornografie může jako dělat. Zase ale samozřejmě B je to, že samozřejmě pornografie velmi rychle provokuje, už jsme se o ní bavili, dopaminový centra, ty centra těch odměn a tak dále a může vznikat nějaká závislost. To jasně. Já jsem známý odpůrce pornografie a dokonce jsem teď poslouchala podcast s člověkem, jehož jméno se nevzpomenu, který založil web neporno, tak nějak. Jo.
A on říkal, že z nějakých výzkumů vyplývá, že se k pornu dostane dítě už ve věku 7 let třeba. Co to udělá s tou jako dětskou psychikou, která ještě není připravena na tak intenzivní podněty? Něco to udělá. Jo. My víme, že vlastně jakože děcka jsou sexuální bytosti. Jo. Ono pak to libido v nějaký prostě fázi, jo, prostě to skončí, je to utlumený a v té pubertě to zase jako zvedá, ale já samozřejmě na sex nějakým způsobem reaguju, ale neumím ho použít, můžu mu nerozumět a může to být velmi jako dramatický a někdy to může být až traumatický. Takže ano, proto tam každá pornografická stránka musí ze zákona mít, že pokud ti není 18, neléz, to, že to ty pubertáci vůbec prostě samozřejmě, že napíšou, že jo, ale kam tím mířím? Tady teď jako apeluju na ty jako rodiče, jo, ve smyslu, že má mít nějaký rodičovský zámky, má mít zaheslovaný počítače, ve smyslu, aby to 7letý dítě prostě nějakou pornografii prostě nevidělo, protože ono ji ještě fakt jako vidět nemá. Je to velmi silný podnět a může to být... A kdy už může dítě? To je jako, rozumíte, já to stavím na něco jiného. Malí děti mají mít, čím dřív, tím líp, mají nějakou sexuální výchovu. Jo, opravdu, jako čím dřív, tím líp. Samozřejmě budeme se o tom sexu bavit. A možná už v 6 letech by měli vědět, klidně, že něco jasně, jako porno klidně existuje. Klidně i dřív, jo. A to má být součástí sexuální výchovy. Jo, protože ta správná sexuální výchova opravdu potom připravuje ty děti, že tady existuje nějaká pornografie a vysvětlí taky, proč ještě se na ní nemají dívat a co to dělá. Ale prostě to dítě nemá, jo, když to dítě přivedu ke svýmu nějakému tělu a rodiče nemají problém chodit přece nahatý, tak vlastně já potom prostě pracuju s tím, že v té pubertě já nebudu mít potom neuvěřitelnou jako touhu to vidět a zažít a nedělat blbosti, jo, otěhotnět ve 12, ve 13, protože já to prostě vím a vím a sexuální výchova mě vede i k té vztahovosti. To znamená, že vím, že já si mám počkat, že ten sex má být s nějakým partnerem, to, že masturbuje naprosto v pořádku, má to být bezpečně, má to být v nějaký intimitě, má to být za zavřenýma dveřma, rozumíte mi, a tak dále, ale ta sexuální výchova, čím dřív si myslím, samozřejmě podle nějakého mentálního věku toho dítěte, mám používat nějaký nástroj, jak budu edukovat to dítě o sexuální výchově, ale má být opravdu čím dřív, tím líp a má být součástí nějaká pornografie, že tady existuje a že si ho lidstvo vymyslelo, vždycky existovalo. Jo? Prostě jako my to máme rádi, jak jsem říkal, je to nějaký nástroj, ale máme se ho naučit používat. No, podle statistik téměř každý Čech se dívá na porno. Tohle nějak ovlivňuje partnerské vztahy? Zase, ovlivňuje, jestli dobře nebo špatně, to se pojďte bavit o tom konkrétním partnerství. Jasně, může to ovlivňovat tak, že ten člověk, pokud já si udělám dobře u toho porna, pak nebudu mít, jo, pak budu mít problém se vzrušit prostě s tou partnerkou, partnerem, to je jasný. Pak tam může být problém ten, že vlastně já se dívám, porno je pohádka pro dospělí, jo, jako romantický film, jak jsme se o tom bavili, to není realita, jo, prostě takhle sex úplně nefunguje, to, co tam je, jakože průměrný kultus je prostě 3 až 5 minut, jo, tam prostě do sebe lidi buší 20 minut, prostě a tak dále, já můžu mít nějaký... A mají velký... Jasně, nejenom údy a prsa a všechno, jsou vysvalený sexpeky, že jo, prostě ani gram tuku a tak dále, jako na sebe, to je fakt jako pohádka, ale a to, že čím častěji já se na to dívám a čím i věkem, tak já si prostě do té hlavy cpu nějaký vzorec, že takhle je to správně. Jo, a pak potkám nějakou reálnou ženskou, reálního chlapa a ono to není správně. Jo, já jsem měl klienty, mladý lidi, který prostě ten kluk, tu holku, prostě jako doktorantku nutil, aby nosila do té postele štekle, takový ty pornografický, takový ty s tou vysokou platformou. A ona mi byla emancipovaná ženská. Říká, dohá, jako, a najus mu nosila ty froté ponožky, že jo. A tak dále. A kam tím mířím? A on byl hrozně nešťastný, proč ona mu to nedělá, protože on se nebyl schopný jinak vzrušit a tohle pro něj byl správný sex. Překonali to, jako, tak změnilo se to, ale museli to trénovat, jo. Ale jde o to, že vlastně ta přemíra té pornografie opravdu něco může dělat. Naopak, zase jako, když my nudíme se, tak ta pornografie zase může ukázat spoustu věcí, jak se v sexu nudit nemáme. A můžeme se na to dívat oba. Můžeme si ukazovat, a já znám, mám i páry, kteří si posílají jako různý odkazy na porno. Hele, tohle by se mi líbilo. A naučili se díky pornu, se naučili o tom sexu povídat. Takže zase je to nástroj, který si mám naučit používat, tak aby mě to neubližovalo a zkvalitňovalo můj život. Existuje pejorativní výraz zlatokopka. Mm-hmm. Já jsem poslouchala jednu přednášku a tam se... Ale jsou i zlatokopové. Zlatokopové. Oni ty mladí kluci, nebo mladí, oni teď jsem zase byl to jako nějaký škatulkové, ale oni ty chlapi,
to jako umí taky, takže ono pozor. Jo. No a jenom mě napadá otázka, protože já jsem kdysi poslouchala přednášku a tam jsem mluvila, že z evolučního hlediska je naprosto správný, když žena hledá zajištěného muže, protože chce, aby prostě ty děti byly nějakým způsobem zajištěné. Je to tak, anebo už to dávno neplatí? Už to dávno neplatí, jo, protože jo, zaplať pánbu díky. No, jako dřív, rozumíte mi, to je právě to, jako co je v genech a co je sociální konstrukt a co nás to jako naučil a tak dále a jak vliv náboženství, jo, rozumíte mi, spousta další jako věcí. A zaplať pámu, my jsme prošli nějakou evolucí, hlavně vy dámy, jste prošli emancipací a vy dnes jako nepotřebujete hledat týpka, který mě uživí. Dřív přesně nějakých 100, 200, 300, 400 let opravdu bylo to, že ten chlap byl otec rodiny a hlavně majitel a vlastnil tu paní. Opravdu jste, proto jste si brali jeho příjmení, jo, a vlastnili jste ho nějakou přesmičku a on vlastnil děti a vždycky patřilo to, že žena a děti patří muži. Prostě v tomhle to je opravdu ohromný sociální konstrukt, ve kterém dodnes žijeme a dáváme tomu, je to v našich genech. Pardon, že řeknu prostě fuck off, nic tohle jako není. My jsme se probudili jako lidstvo, zaplať pánbu. Udělali jsme spoustu práce, kdy jsme lidem řekli, nemusíte se brát s někým, kdo vám řekne máma s tátou, koho si máš vzít, aby si spojila dva grunty a přežil. Jasně, že v tom bylo nějaký pocit bezpečí. To ano, ale já z vlastní zkušenosti vím, že ženy v mém okolí, když prostě se rozhodují o tom, že chtějí mít dítě, tak chtějí prostě, aby měli na plíny, protože no ví, že budou jasně. Jako dva roky doma sami jo, s dítětem jo. A chtějí, aby prostě ty chlapy uměli vydělat na plíny, na nevím, na mlíko. Jasně. A co když je na ženský ta holka? Takže to chce pod tý ženský. Aha, takže už potom, rozumíte ten poměr, že chlap by to měl jako dělat. Rozumíte, lesbický no páry jenom, mají taky děti. Ale jo? Vy říkáte, že to ženy nemají chtít po těch mužích. Pozor, já do toho skoučím, jo, Lili. To je právě to. My tady teď probíráme nějaký stereotyp. My tady probíráme to, že žena má po muži něco takového chtít. Za první, co když přestane ne, to platit? Ona to po muži nechce. Ona se rozhoduje sama, jestli si to dítě pořídí nebo ne. Od toho potřebuje partnera. A ten partner, na kterou se může spolehnout. A na který on se může spolehnout na ní. Ano. Jo, jak rozumíte, to je jako to spolehlivost má být obráceně. On takže, se může spolehnout na ní, jasně, že dobře jasně, vychová jejich jasně, dceru jasně. Nebo se. Ale jde teď o to, já mám v terapeutovně spoustu ženských samoživitelek, který prostě, jo, který buď potkali pána, který zdrhnul, anebo prostě si potkali nějakého jiného, domluvili se, že já to dítě chci, nepotřebuji, a živí to dítě sami. Kam tím mířím, protože ta žena sama si může najít nějaký prostředky. A já chápu, že já žiju v České republice, vím, jak ta mateřská nebo rodičovská, jak je to fakt vtipný, velmi jako, myslím, nevtipný, jo, a tak dále, že to je těžký s tou podporou státu se jako uživit sama a tak dále. Ale spousta lidí a spousta ženských... To, že zdrhne, to už je jakoby další věc. Přičem se může vylekat a zdrhne, ale to je, víte co, mě hodně vadí v to, že my to dáváme jako, že ty chlapy mají nějakou povinnost to jako udělat a nějak mi to jako zajistit. To ne, takhle jsem to nemyslel. Jo, jasně, já jsem to pochopil. Já jenom to říkám, že dřív se učilo, i mě ještě učili, jakože vlastně, když se potká chlap, je to heterosexuální pár, když se ženská s chlapem prostě potkají, tak ten chlap má ukazovat a zafunguje to, když ukáže, že má přístup takzvaně ke zdrojům. Jo, proto vlastně ty chlapy mají tendenci jako trošku soutěžit, jako že tam hážou, jo, sednete si někam na večeři a on tam hodí tu peněženku s těma zlatýma kreditkama, jo, hodí tam jako na to, tam dá ten iPhone poslední a potom tam hodí takový to auto, ty klíčenku od té Audiny nebo od BMWčka a tak dále, udělá takovou tu pyramidku, protože tím ukazuje a dělá to, že má prostě přístup ke zdrojům. To jo, jenomže to prostředí a společnost to od něj vyžaduje. On by to možná nedělal, ale prostě žijeme v nějakém konstruktu, který to od nás vyžaduje. To teď říkáte moc hezkou věc. Já tady brojím, proto dělám tuhle práci, kterou dělám, proti těm stereotypům, ale zároveň vím, že to neznamená, že nefungují ty stereotypy. Ale prostě opravdu chci dělat osvětovou práci a říkat lidem, helejte, vy to nemusíte dělat. Jo, Františku, to fakt nemusíte dělat, protože to, že to po vás chtějí jako ostatní a vy chcete ženskou, jo, chcete mít partnerství, chcete, abyste oba přinášeli zdroje, abyste se podíleli na tom, jo, na té výchově těch dětí, abyste oba přinášeli stejným dílem, jasně, a tak dále, tak to je prostě naprosto v pořádku. Takže nemusíte soutěžit a nemusíte chodit do ty posilky. Jo, teď chodím do posilky poslouchat někdy ty chlapíky, o čem se baví v té šatně, to je nastřelení do palice. Jako v 21. století. Ale ty ženský v té šatně mají svý. Jo, ale mě furt
trošku rozčiluje, jak jsem zapálený, jo. To je v pořádku. Jo, že vlastně, že my pořád ty sociální, my to víme, my už víme několik desítek let, že tyhle ty genderové věci, že prostě to, jaký mám pohlaví, neznamená, jaký mám gender, jestli se cítím nebo jsem jako ženská nebo jako mužský, tak my to víme fakt jako desítky let a my pořád jako o tom musíme někým diskutovat, někoho přesvědčovat o tom, že to takhle není, že si zvolte svůj život, jaký chcete žít, to, že jste ženská, máte dělohu, neznamená, že musíte mít děti. Vy se můžete rozhodnout, že chcete, no. Já jsem to myslela spíš takového jako praktického hlediska, že prostě žena je doma s dítětem a manžel nepracuje, nebo partner nepracuje, nevydělává peníze, žijou prostě živoří a jako je jasný, že ta ženská bude nasrana, protože ona může říct, dobře, ty budeš sedět doma s dítětem a já půjdu makat. No, to je možný, tak ať to řekne. Jenomže co, když to ten muž nepřijme, nebo... Tak proč je s tím partnerem? Rozumíte mi, jakože, tak si o tom no mají spolu povídat. No jenom, že ona je oběť té situace, že jo, ona prostě... Pozor, obětí je, to je moje volba, já jako nemusím být oběť situací. Jo, já můžu prostě vystoupit, rozumíte, já mám volbu, jo, víte, jak se definuje volba, jako svoboda se definuje mít možnost volby. No samozřejmě, že oběť je to, jak to definuju celou tu situaci. Jo. Ale je to přece jenom jakoby tíživá situace. To jo. V těchto případech a ztrácí se tam láska, ztrácí se tam respekt k tomu partnerovi a všechno možný. A já nevím, čím to je, ale prostě ty ženy opravdu potřebují, jakoby, když už s někým sdílejí tu rodinu a domácnost, tak oni to potřebují jako sdílet i ty problémy. Ale ty mužský taky. Jo, no jako jenom, to je já stejný. Teď jsem žena, takže... No jasně, že jste žena, cítí, a jste žena, já taky, já jsem mužský, můžu být klidně žena, ale jako, ne, dělám legraci, ale já se cítím jako mužský, ale kam tím mířím? Já mám opravdu, svoboda se definuje jako mít možnost volby. My tady můžeme debatit o tom, jestli opravdu reálnou, opravdu svobodnou vůli máme a volbu, protože teď ty neuropsychologie a různý neurovědy ukazují, že to s těma algoritmama je komplikovaný a teď hrabou se v tom podvědomí a jak to je a tak dále. Pořád to vypadá, že jako máme, že se můžeme ještě pořád rozhodovat, i když to podvědomí udělalo spoustu práce před námi, ale kam tím mířím, jo? Ta žena, pokud je v nějaký, má pocit, že je prostě v oběti, jo, tak je spousta věcí, co může prostě udělat. Tak trošku jsem to přehnala samozřejmě s tím slovem, ale myslela ale já vám rozumím, že spousta lidí si myslí, že já jsem v oběti. Já jsem přece, podívejte se, jak trpím. Jo, a ano, jsou reální situace, kdy ten člověk je nemocnej, jo, nemá moc peněz, nic nezdědil, rozumíte mi, nikdy, jako, má, jako nemá blbý školy, jo, nebo prostě může mít nějak, jako v něčem nějaký limity, existují. Já vím, že pracuju s nima, jo, že ty lidi můžou vlastně mít tu svoji, tu výchozí situaci, ve které žijou, tak nemusí být opravdu velmi líbivá, jo, a velmi prostě pozitivní a tak dále. Ale co můžu ovlivnit, je, jaký vztah budu mít se svým partnerem a jestli s ním budu mít děti. Rozumíte, to dítě se neobjeví jako najednou z čista jasna, jo, jestli je na 20. století, my prostě bavíme se o plánovaném rodičovství. No, ne vždycky. No, tomu rozumím, ale potom, rozumíte, jo, zase. Někdy je dítě z lásky. Jo, to může být, jo, anebo z plastu, jo, kam tím mířím, jo. Jak, hledajte, dospělost se definuje tak, že já jsem zodpovědný, no mám nést zodpovědnost za důsledky svých činů. Kam tím mířím? Chlastám, jo, jdu si prostě zapaře a chlastám a tam prostě někde, jako se mi zalíbí nějaký týpek a já někde na věcku prostě si tam jako udělám a pak, ups, já jsem těhotná. Tak rozumíte, jasně, že tohle není plánovaný těhotenství, ale neste si důsledky. Jo, nenadávejte celému světu za to, že prostě chlastáte, někdy si tam kokeš prostě jako, jo, tam to lítá bílej prášek a tak dále. Jo, to mám, jo, já ty lidi potkal, který tohle mají a teď jako dělají a říkají si, co pane bože, já mám jako dělat, proč ten svět je na mě krutej, já na to nemám peníze. Půjdu na potrat a pak trpějí tím pocitem viny, že museli na potrat, ten chlap zmizel, už třeba ani neví, kdo vůbec je otcem a tak dále, ale tohle je moje. Já si mám mít zodpovědnost za důsledky svých činů. A kam tím mířím? Opravdu rozumím těm reálím. Rozumím tomu, že někdo může žít život, který není úplně jako extra super. Jo? Že nemám, mám jako opravdu, jdu ke koruně fakt daleko. Jo? Prostě ten chlapík, kterýho mám, nebo ta ženská, kterou mám, mi moc v něčem jako nepomáhají. Ale já pořád můžu se rozhodnout a jít někam si prostě pro pomoc. Společnost nám diktuje nějaký klišé a stereotypy ve smyslu toho, že musíme mít nějaký ten prostě kapitál, jo? Že prostě musíme být úspěšný. Ježišmarja. To je hrozně populární slovo dnes, prostě mít úspěch, být úspěšný a spousta lidí ten úspěch spojuje s materiálníma věcma. No jasně. Barák, auta, prachy na účtě, drahý dovolený. Jasně. A když toho všeho člověk dosáhne, jak jste říkal, že někdo položí peněženku a klíče od toho bavoráku, jasně. prostě. A když toho člověk všeho dosáhne, tak zjistí, co teď.
všechno mám, co po mně ta společnost vyžaduje. A já nejsem úplně spokojený nebo šťastný. Co s tím jako mám dělat? Co s tím? No, tak jako první věc, ta sebereflexie mám v tom, že to není v těch jako domech, že to je zase nástroj. Jo? Jako, já mám rád peníze, jako já rád, jako, že bych chtěl na dobrou dovolenou a tak dále, ale nemá to být přesně takový ta výkladní skříň toho ukazovat lidem, jak jsem úspěšný. Protože úspěch samozřejmě můžeme měřit materiálně, ale ten svět je o penězích a já nějaký peníze potřebuji. Abych mohl studovat a mohl se rozvíjet, tak musím na to mít peníze na ty kurzy a na tu, jako na ty školy a na tu dovolenou nebo prostě na nějaký výjezdový, nějaký, jo, jako... I na terapii, tam musím mít prostě taky peníze a tak dále. Takže o tom já tady vůbec nebudu hejtovat peníze, jo, jako vůbec ne. Je to fakt jako, je to součást tohohle světa a je to v pořádku. Ale nemůžu tím měřit svůj nějaký emocionální stav nebo nějaký jako mojí prostě duševní pohodu nebo nepohodu tím, že jestli mám tolik jako peněz na účtu, tolik mega na účtě, tak jako já mám být šťastná, protože pak velmi rychle zjistím, že to takhle není. A zase nechci mluvit jako v kliše, jako že peníze vás šťastný jako neudělají. Jasně, že mi vytvoří nějaký podhoubí, nějaký zázemí, který jo, že když mám malý starosti, když nemám existenciální starosti, tak pak se tady můžeme bavit o nějakém rozvoji. Ale holka, která má dvě děti, samoživitelka, tak jako mluvte o ní, jako peníze nejsou důležitý. No jasně. No a je to opravdu tak, nebo já to vidím nějak zkresleně, že ta společnost nám pořád furt jako nutí buď úspěšná. No, to nevidíte zkresleně. Musíš něco dokázat. Jo, to je důležitý, jo, jakože, nebo důležitý. Je to tak, že ta společnost takhle funguje, protože my se bavíme o nějakých ekonomických potřebách. Ta společnost pořád potřebuje vydělávat, potřebuje, aby někdo kupoval ty produkty a ty služby a tak dále a prodává. Já to musím prodat. Takže když někomu řeknu přesně tak, jo, jakože musíš být úspěšný, úspěšný znamená, že budeš mít tady nějakýho jako Hilfigera, jo. A úspěšný znamená, že budeš mít toho Bavoráka. Úspěch znamená, že tohle to a tamhle to. Já to dávám do těch škatulek a do těch labelů. Jo, proto to tak funguje, proto ty značky, všichni jsou tak přecitlivělí na ty značky, protože já tím ukazuju nějaký jako úspěch. Ale my už víme, proto ta společnost může být i v krizi, že tohle úspěch prostě nezaručí. Ale pozor, úspěch ve smyslu synonymum štěstí a nějaký spokojenosti a nějaký naplnění. Já nemám rád slovo moc štěstí, protože to je taky jako u mě na to, já musím za každou cenu šťastný, to není pravda. Já mám prostě žít život, který je naplněný. A to znamená, já mám nějaký úsilí, jo, takže já když prostě chci něco vystudovat, tak prostě musím dát nějaký peníze, nějaký úsilí. Já nejsem zrovna, když se učím na zkoušku a mám poslat nějaký prašule na účet té škole, nějaký drahý, protože třeba soukroma, tak neprožívám úplně štěstí, jo, ale vím, proč to dělám. To znamená, že to má nějaký prostě pro mě smysl a cítím nějakou naplněnost. My potřebujeme měřit ten úspěch, ta společnost chce ukazovat, že když máš tohle a když máš tamhleto a děláš tohleto a máš takovýhle boty a takovouhle kabelku a takovýhle auto, takže jako seš úspěšná, ale můžeme správně bylo, seš úspěšná jako v biznesu, seš úspěšná, co se týká finanční, nějaký třeba gramotnosti nebo něčeho, jo. OK, ale jako co ten zbytek, že jo? Co si myslíte o Instagramu? Protože já mám pocit, že to je propaganda té iluze, krásy a nějakého... Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, prostě všechny tyhle ty jakože sociální sítě, tak oni jsou prostě nějaký nástroj. Neříká se jim sociální síť. Ten nástroj byl vymyšlený, protože měl spojovat. Když si podíváte, jo, ale my jsme to přehnali. Ale každá ta sociální síť je úplně funguje na jiný bázi. Prostě, ale jo, ten jo. Instagram zrovna, ten, o čem jsme se bavili, ten úspěch a... Ta touha po tom, že prostě... Někdo volá, jako dá to srdíčko tam. No, to je jedna věc, ten dopaminová závislost. Ale ta druhá věc je, že když se podíváte na ty fotky, tak tam je to všechno překrásné. No, a vy víte, že to je jenom iluze. Pro mě Instagram výkladní skříň. Ale taky víte, že Instagram, jako když pracujete, nebo když žijete v tomhle světě, tak on prodává. Takže třeba já jsem vůbec, jako spousta lidí mi říká, že na Instagramu právě proto, aby mohli mít kšefty. Rozumíte, nějaký služby, aby si jich vůbec někdo všimnul. Protože takhle to prostě funguje, je to marketingový nástroj. Je to nějaký PR-ovej nástroj. A chcete něco opravdu jako prodat, nějaký produkt nebo nějakou službu? Já to taky tak vnímám, že můj Instagram je nějaký nástroj, je to jak nástroj se prezentovat. Přesně tak to je. Jenom, a pokud to takhle ale lidi vnímáte, tak to může být bezpečný nástroj. Znovu to říkám, je to nástroj. Ale pro spoustu mladých teens... Oni na to koukají a jsou frustrovaní z toho, že takhle nevypadají. Tohle tričko nemají. Jasně. Tyhle boty taky nemají. A to je opravdu jako peklo. Proto to říkám, je to nástroj, jakýkoliv nástroj můžete zneužít. Tak jako auto vás dovede z bodu A do bodu B, anebo taky tím a to můžete někoho zabít.
anebo sebe nebo nějaký jiný lidi. Je to prostě nástroj, který my se učíme teprve teď nějakým způsobem vlastně používat. Co si myslíte o filmu Titanic? Já jsem slyšela, že spousta lidí si myslí, že to je socialistická propaganda, protože holka si vybere chudýho, chudýho chlapce, na místo bohatýho. Já mám rád Titanic, jako Titanic, já ho fakt jako mám rád. Mně se líbí, jak jako James Cameron je skvělý. Ne, to, no, já jsem trošku liberální, to je pravda. Jo, levičák asi úplně ne, ale jako ten Titanic je prostě skvělý, ukazuje nějaký partnerství, ukazuje nešťastnou holku, který někdo říkal, což je zajímavá věc pro mě jako pro párového terapeuta, že tak to dřív bylo, ještě před 150 lety nikdo vybral partnera. Já jako to, že si někoho vybírám z lásky, to je fakt jako nový historicky. A já jsem byl rád, že prostě, jak ona se jmenovala, já si to snad vzpomenu, ta hlavní hrdinka. Jak ona se jmenovala, teď by mě James Cameron zavřel Titanicu. To je jedno, že si prostě Kate Winslet, svého, že se potkali a že si prostě potká nějakého jako svobodomyslného týpka, protože ona sama je svobodomyslná. Tak si jmenoval prostě, se Mary? Ne, já to nevím. To je jedno, teď máme to flově, pardon, jo, to je jedno. Pojďme prostě, to vygooglet. Prostě, ne, Kate, budeme se povídat dál. Že Kate Winslet prostě se potká prostě s Leem a nebylo to ani tak, že on je chudej, ale spíš to bylo o tom, že on je prostě svobodomyslný a že se potkali mentálně s nějakýma stejnýma hodnotama. A proto já tomu mám možnost jako uvěřit, že to mohlo prostě fungovat. Taky James Cameron neudělal, nebo udělal to typický, že to prostě skončil, že on prostě se utopil a příběh nepokračoval. Tak jako v Popelce všechny pohádky končí, jako jo, žili prostě, na, jako pokud nezemřeli, žijí jako šťastně na dosmrti, což je blbost. Jo, já třeba mám rád film. Přesně, on se utopil a ono to, najednou voilà, ten Titanic je skvělý v tom, že vlastně on, ten James Cameron tím scénářem vlastně ty lidi nechal v těch fantazích, že si mohli představit, jak vlastně to mohlo pokračovat dál a mohli si ujíždět na těch šťastných představách a pak jak tam prostě hodila, to já miluji, u toho se můžu počítat smíchy, kdy ta stará paní potom tam jde, jo, ta, jakože na tu, jak jí tam vemou a hledají ten to, jakže srdce oceánu nějaký, a ona tam dělá, jo, prostě jako hodí a já, super, je to hrozně přijde vtipný. Pardon, tak že to nechali na těch lidech, že si mohli hezky pěkně jako ujíždět na těch představách, a že potvrdil tu jako romantismus, takovou tu dvorskou lásku, tu platonickou lásku, že zažili jeden báječný sex prostě v autě, jo, tam ta ruka, jak se tam připlásne. Bůh ví, jestli byl báječný. A to oni si myslí, že jo, já tomu věřím, že byl báječný a tak dále, a pak to ale zaplať pánbu v ten pravý čas skončil, protože to, pardon, že to řekl, můžu říct prostý slovo, jasně. Že to jako neskurvil realitou. Jo, protože nikdo neříká, miluju film Dvě tváře lásky, to je český název pekelný, ale The Mirror Has Two Faces, prostě s Barbou Streisand, kterou natočila. A ona tam hraje profesorku literatury a tam se právě baví o romantismu a jo, to je, miluju tu přednášku, to je jako jedna z věcí, mě vůbec ten film si moc nepamatuju, ale tohle mám rád, kdy ona právě o tom mluví, jakože ta postava, jo, té profesorky na Stanfordu nebo kde to učila, tak prostě říká, nikdo, ty pohádky nekončí. Jo, Popelka prostě se veme prince. Ale už pak neříkají, že vlastně šílel princ toho, že ta Popelka tam furt uklízela jako kráva, pardon. Jo, šílela a prostě, že se s ním málem rozved. Protože tohle ten romantismus potřebuje. Mně na tom vlastně velmi jako vadí, že my to považujeme za realitu a že mnoho lidí to bere za fakt a teď upínají ty snahy, tu vůli, to spoustu, že hledáním někoho toho pravýho bez toho úsilí. Jenomže my už dneska víme, já prostě, že vztah a zdravý vztah bez úsilí a bez nějaký práce na sobě a s tím partnerem nebo s partnerkou, to je putna, na co ty lidi jsou. Jo, nebo s více lidma, když jste polyamorický. Jo, tak prostě, že to nějakou práci chce. Máme díky těmto symbolům kulturním příliš vysoké nároky pak na partnera? Můžeme mít taky. Nejenom kvůli ním, ale můžeme mít. Jo, tam proč mám vysoký nároky na partnery, tak to může... Protože princ je přece jenom dokonalej. No, tam jako není co zkazit. A když prostě... Je to ideál. Mně se líbí, no. Pojďte se bavit o nějakým jako ideálu. Jakože my všichni se můžeme bavit, jakože mám nějaký ideál. Jako všichni máme v hlavě nějakého ideálního chlapa, ideální ženskou, který podle neexistuje. Toho, na co jsme, který neexistují. Ale můžeme z toho ideálu vycházet. Můžu si říct, dobře, tak já bych chtěl tohle, takovýhodle, takovouhle, takhle by měla vypadat, tohle by měla dělat, tohle by bylo pro mě jako ideál. Já ale vím, protože je na 20. století a vím, že takový fakt jako není, tak bych ráda, aby prostě splňoval nějaký základní aspekty. Ono to zní hrozně
jako neromanticky, tohle ta debata, ale vlastně my stejně k téhle debatě i na nějaký podvědomý úrovni po nějakých 2-3 rande s nějakým pánem, s nějakou paní stejně dojdeme, stejně budeme uvažovat o tom, tak tohle mě vadí, tohle mi nevadí, tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí, tak proč si to neříct jako před tím rande, co bych prostě chtěl. A třeba spousta seznamek takhle funguje. Online seznamky fungují, že tam jo, vám vyplníte kolonky, co chcete, co nechcete, jak to máte rádi, co jo, já mám teď se našel jednu seznamku, která jde přes humor, to mi přijde hrozně vtipný, jo, jaký vtipy máte rádi, čemu se smějete. A tam se prostě hledají nějaký algoritmy, který prostě mečují ty lidi. Tak ten humor je důležitý. No ten humor je vlastně skoro zásadní věc. Protože on přináší štěstí, on přináší ty pozitivní humor, jako hormony. A bavíme se o tom milým humoru, nebavíme se o sarkastickým, cynickým, ubližujícím, ponižujícím humoru. Jo. Těch toho humoru je taky hodně. Takže prostě může se stát, že já jdu s kámošema a jako se svou partnerkou, partnerem prostě jdu někam na grilovačku a on se mi dělá srandu, všichni se smějou, ono to vypadá jako humor, ale já tam trpím. Že? A pak se smějou taky jako, no, tak jo, dobře. A pak bych ho doma nejradši zabila, že jo. Ale jo, a pak se zeptáte... Tohle mi něco připomíná. No jo, to má mnoho lidí, jo. Tam stojí a říká, proč jsi to dělal? A když se smála, co ti to kurva baví, jako vadí. A teď to jako, ale mě to vadí. Tak příště, tak si zvykni si, miláčku, já jsem takový. Mám pocit, že váš obor psychologie zažívá posledních 5 let obrovský boom. A zrodilo to spoustu různých motivátorů a koučů. A který číhají na každém rohu. To je z vašeho pohledu odborníka dobře, špatně? Je to o kvalitě. Jo, rozumíte, na jednu stranu je to velmi dobře, protože lidi mají se, je víc lidí, kam já se můžu obrátit. A je spoustu skvělých lidí, kteří můžou být koučové. Jo, jednou jakou formu té pomoci si vlastně jako vyberou. Jestli je to psychoterapie, psychologie, jako že je klasická, klinická, nebo prostě je to nějaký motivátor, jo, jakože, jo, já, nebo je to konzultant, jo, a tak dále. Ale já potřebuju být jako profesionál v tom oboru. To, že si přečtu 2 knížky, neznamená, že jsem odborník. Jo, proto já mám jako ty výcviky, jo, jsou minimálně 5letý, jo, to je jako opravdu jako správnej psychoterapeutický výcvik a nemusím mít vystudovanou jednoborovou psychologii. Prostě mám nějaký humanitní obor, jo, dle mého soudu si myslím, že nějaká aspoň státnice z psychologie by byla fajn, jo, ve smyslu přijmou mě na výcvik, který je 5letý a já prostě mám nějaký výcvik za sebou, pak můžu dělat psychoterapeuta, nebo mám koučovací výcvik a tak dále. Ale jde opravdu o kvalitu. Třeba moje práce je skvělá v tom, že jak učím, jo, stojím před lidma, tak neustále se mě někdo ptá a chce po mně, jak to víš, Vojtko. A vlastně a já neustále musím vysvětlovat, kde jsem to vzal. Takže mě to jako baví, jo, mě to jako baví, že vlastně neustále mě někdo validuje. Já mám supervizi pro svou práci, já mám lidi, kteří stojí se mnou, já chodím za nima a ty mi říkají, jako tohle se mi stalo, tohle se mi dělo, takhle já jsem reagoval. Je to v bezpečí, ale říkají mi, hele, tyjo, tohle úplně, já bych to vedl jinak a je to tohle a nikdo neustále mě vlastně kontroluje. Co si myslíte o těch novodobých celebritách, o těch motivátorech, kteří píšou knížky, které jsou bestsellery? Pomáhá to někomu opravdu? Zase, je to zase nástroj. Tak jako sociální sítě a tak dále jsou prostě nástrojem. A já to mám prostě umět číst, být nějak jako používat kritické myšlení, a vlastně umět to číst a vzít si z toho, co je pro mě důležitý, jo, nevěřit každému slovu, který tam ten člověk prostě píše, jestli, jo, ale zase, jo, jak sám ty knížky píšu, tak vím, že prostě to někdo čte a někdo to má vám dát, to dát nějaký jako palec, jo, že já si můžu samozřejmě vydat knížku sám a může z toho být bestseller, to je jako možný, ale někdo na to dá nějakou recenzi, někdo na to napíše nějaký odborný jako koment a řekne, jo, tady ulít, tady ne, tohle jako v pořádku a pak to má nějaký valit. Takže jako volat po těch kontrolních mechanismech je velmi jako správně. No jo, jenomže tohle je jedna věc, ale ta motivační literatura, to je vesměs takový ty běžný pravdy, typu, vstáň, něco dělej, něco dosáhni, ale proč? Proč se to sobě máš rejpat, jaký jsou hodnoty, tam tohle se tam jakoby nějak neděje. Ale to je bohužel jako problém stání těchto knížek, protože vy tam... Protože vy vstanete, něco děláte, ale najednou zjistíte, že to nemá žádný smysl. Proto a to je prostě problematický. Takže jako tvrdit něco, proto vlastně problém je v tom, že když ta knížka je takzvaně návodná a říká a slibuje vám, když budete dělat tohle, tak se tohle už dít nebude.
A tohle nikdo vám nemůže slíbit, protože to, co jste říkala, já nevím, proč se to ve mně vzalo. Proč já takhle uvažuju a proč já takhle myslím a tohle dělám, za mnou je historie mých vlastních zkušeností, mý výchovy, jak jsme se bavili, sociokulturní nějakého prostředí, všechny tohle věci hrajou roli a vlastně to, proč já nevstávám a prokrastinuju, může mít úplně jiný důvod. Jo, a nějaký daleko víc psychický a daleko víc problematický, než a když přečtu knížku Vstaň, jo, každý ráno staň v 8 a nejdřív si zacvič půl hodiny cvič a potom udělej tohle a sepiš si plány a vlastně dělej potom tamhle to prioritizuj, jo, a tak dále a mně to nefunguje, tak potom to bohužel vyvolává a mně se nelíbí ten problém, že to ve mně může vyvolávat pocit zase méněcenosti, já to neumím, tady někdo to všichni to píšou, posílej to na Instagram, jak je to skvělá knížka. Jo, a tak dále, že mě jako hrozně pomohla. A já nevím, jestli to není pouza nějaká ta maska, o který jsme se bavili na tom Instagramu, nikomu nepomohla, ale a já to neumím, já to nedělám, nebo mně to nefunguje a já to ale vstáhnu na sebe. Mm-hmm. Proto já třeba, pardon, že do toho skáču, a já využiju. Já jako fakt nemám rád takovou tu pseudoezoterii. Já miluji spiritualitu, jakože je velmi důležitá pro můj jako osobní nějaký rozvoj, nějaká transcendence, probrat se svýma spirituálníma zážitkama, jo, je to dokonce nějaká jedna z inteligencí, kterou v hlavě máme a to je skvělá věc. Jo, ale takový ten ezoterismus, který říká, jakože neber si raka, vem si lva, anebo prostě jakože jo, vyložím jako tarotový karty a já pak budu jako věštit a tak dále, to je ohromně nebezpečný, protože ty lidi mi říkají, co mám dělat a jak to mám dělat a já se podle toho chovám a můžu si ničit život. A co horoskopy? No to je velká, to je, nezlobte se, to je peklo. Jako, na jednu stranu to může fungovat a spousta lidí a dokonce na to existuje spousta výzkumů a zase si nepamatuju to jméno, jenom německýho psychologa, který dokonce napsal knížku Astrologie a psychologie se to jmenuje, který fakt dělá horoskopy svým klientům, ale nedělá je proto tomu, že tomu věří, ale dělá je proto, že ví, že vlastně ta společnost z nás dělá ty raky. Já když se narodím v tom červenci, jo, tak prostě tak mi tak ta já společnost, taky. No já jsem taky rakový, jo, tak prostě se narodím v tom červenci, tak vlastně ta společnost jako já tam Ivon, přihlaš se. Já mi to je prostě rakový, se rakový, cancer session tady. Jo. Pardon. A tak dál. Tak je to prostě o tom, že vlastně ona ze mě jako vytvoří. Takže já vlastně pak, když si čtu ty popisy těch horoskopů, tak já mám pocit, no teď je to pravda, ale všechny ty horoskopy jsou psaný, jo, takový ve smyslu jako ráda chodíte do společnosti, ale občas jste ráda sama. Jo, no tak to jsem celá já. To je prostě, to je pravda, jo, a tak dále. Ale jo, když si přečtete na kritickém serveru Český klub skepticismu, je teď nevím, jestli to říkám správně, Sisyfos, tak tam je úžasný článek, který velmi často používám o tom prostě 35 důvodů, proč nemůže fungovat horoskop. Jako horoskop je astrologie, teď to tam prostě máte napsané, že prostě ty planety nelítají v kruhu, lítají prostě v nějaký elipse, jo, že prostě se to jako mění, těch planet je víc, protože když ta astrologie se dávala dohromady, tak my jsme dohlídli jenom na nějakých 9 planet, ale on je jako opravdu hodně, jo, a tak dále. A když teda beru v potaz 9 nějakých planet, tak jako jak to, že neberu v potaz jiný planety, pak tam dává nějaký takzvaný twins paradox, jo, že když se dva jako dvoučata, vodovající, jednovaječní, prostě narodějí v nějaký velmi rychlý, po 10 minutách by měl mít stejný život. Nemá, jo. Každý je jiný a tak dále. Ve stejný rodině. Je to prostě stejná výchova. Přesně. OK, ještě vy jste naťuknul ten ezoterismus. Jaký na to máte názor? Je to taková ta záplata prázdná ve mně? Proč je to lidé nějaký, využívají? Jo. No my to potřebujeme. Jako my potřebujeme takzvanou transcendenci, jakože celá filozofie, jakože i o tom, že já potřebuju prostě přemýšlet o tom, jestli mě náhodou něco nepřesahuje. I to pramení, proto i ty ateisti mluví, že já nepotřebuji náboženství k tomu, abych jako byl morální, protože ten to přemýšlení o mně a o lidstvu jako takovým, o tom, jestli mě náhodou něco nepřesahuje, mi může dodávat nějaký jako morální, nějaký zásady, nějaký prostě jako nějaký kredit. My jsme jako Česká republika takzvaně sekularizovaná společnost. To znamená, že je odnáboženština. To neznamená, že nevěří. Jo, ale od náboženština. My nemáme rádi vlastně tu institucionalizaci toho, že patří k nějakým katolíkům, evangelíkům a tak dále. Ale věříme si po svým. A nebo když jsme ztratili jakože víru, řekli jsme si tohle divný, jo, tak ale hledáme nějakou cestu, nějaký ten přesah. A bohužel se nám tady začalo nabízet spousta věcí, různých ezocest, jo, který ty správný můžou nabízet cestu k nějaký spiritualitě. Který ale netvrdí, my máme pravdu. My máme tu jedinou pravdu. Mm-hmm. No jaký, a takhle to je. Jaký máte názor na Jaroslava Duška?
dobře. Je to nevinný, nebo to může být nebezpečný? To bohužel nebezpečný. Není nevinný, protože to začíná to být nebezpečný. Jo. Začíná to být opravdu jako hodně nebezpečný, protože on tvrdí nějaký pravdy. Jo, i já prostě, já v mý práci samozřejmě taky nějaký tvrdí, jako pravdy tvrdím, ale snažím se dnes a denně mít okolo sebe lidi, kteří mi říkají, Honzo, kecáš. Jo, anebo tak, a v jeho případě je to spiritualita, nebo je to ten... Ze začátku se mě to hodně bavilo, že to mohla být prostě spiritualita, a teď je to komplikovaný, že se jako může občas vyjadřovat k věcem, který a třeba, já to řeknu jinak, jo. Já třeba i dokážu i pochopit, proč to jako pan Dušek říká, a dokážu pochopit, jako třeba sledovat i ten myšlenkový proces, jak k tomu přišel. Já může mi to ukazovat nějaký a může mi to dávat nějaký signál k tomu jako přemýšlení, jako k mýmu. Aha, kde to vzal, proč se to myslí? A poslouchat, a může to být provokativní pro mě, pro nějaký můj jako rozvoj. Ale průšvih je, já bych řekl, průser je ten, že to někdo začíná brát jako pravdu. Jo, že ho mají za gurua, jo, a my tady vůbec netušíme, co znamená slovo guru. Jo. Jako v sanskrtu gu je temnota a ru je světlo. Že guru je někdo, kdo mě prostě přivádí od, jako z temnoty ke světlu, k nějaký jako pravdě a tak dále. Ale vnitřní pravdě, jo, zase koncept lži a pravdy, ale kam tím mířím. A bohužel okolo pana Duška se stalo to, že lidi mu bezmezně věří, že přestali jako, a teď volám po nějakém kritickém myšlení, jo, takže to není hejt ani tak na ně, já prostě, jo, ho neznám osobně, protože nemůžu mluvit o panu Duškovi nic, ale občas to, co říká, je fakt prostě problematický. Takže prostě jako vždycky to člověk musí nějak filtrovat. Přesně. Jo, jakože a říkat si dobře, tak on něco tvrdí, jaká je pravda. A sednout k tomu webu, od toho máme, a že on tady tvrdí něco o těch astecích, nebo já vím, o kom on to jako mluví a o těch věcích, jeho pát, jako pět dohod a tyhle ty věci. A tak to může být skvělý představení, může být velmi inspirativní představení, ale to neznamená, že musím se vším souhlasit, co on tam jako tak říká. Je to samý, co motivační literatura. Nemůže být. A to je to samý. Oni něco říkají a já. Tohle se mi líbí a já to mám prověřit. Proto teď je veliký téma i té populární psychologie kritické myšlení. Protože já se mám naučit používat kritické myšlení a ne se vším, co prostě souhlasí. Takže já, když začínám nějaký kurzy, jo, tak první, co říkám těm lidem, prosím vás, nemusíte to, co já vám tady povídám, se vším prostě souhlasit. Já, jo, to, co vám tady tvrdím, tak jde za mnou. Já jsem něco vystudoval, něco mám za sebou, nějaké jako zkušenosti, ale jestli s tím nesouhlasíte, pro Boha mluvte. Jo, ať se mi právě nestane nějaká nepokora, jo, že prostě to, jako to, co říká Jenda Vojtko, to je pravda. To kritické myšlení je spojené s nějakým vzděláním, může být. S nějakýma znalostma, zkušenostma, aspoň jsem to tak jako vypozorovala. A mám pocit někdy, že vlastně ta poptávka po těch jakoby motivačních názorech je trošku vlastně plyne z nedostatku těch zkušeností, toho vzdělání, že mi tam jakoby něco tam chybí a my to se snažíme jako za každou cenu něčím jakoby zaplácnout. Zaplnit, protože můžu pocitovat nějaký pocit prázdnoty, nějaký jako frustrace, něco, určitě to takhle jako může být. Ale jo, já můžu být prostě mít vzdělání, jako nemusím studovat vysokou školu, abych musel mít nějaký jako vzdělání, musím mít nějaký znalosti, mít nějaký přehled, taky to nikdy nekončí, taky jeden z nejlepších oborů, který jsem jako vystudoval, je prostě andragogika, to znamená vzdělávání dospělých, protože my žijeme ve světě, který pro nás prostě chce konstantní vzdělávání, jo, nějaký rozvoj. Jo, a tak dále. Jestli to bude přes kurzy, jestli to bude přes studium vysokých škol, nebo koukání se na YouTube hovorů, na Real Talk a tak dále. To je jedno, ale mě vlastně čeká a taky spousta lidí to děsí, že vlastně já, abych pochopil svět, a tak já se potřebuju neustále vzdělávat, neustále se fakt jako rozvíjet, ale zase nemůžu u toho internetu sedět prostě od rána do večera, taky mám žít, proto potřebujete, aby se to nazvala, vědět, jaký je můj smysl, k čemu já se chci věnovat, aby mi to zafokusovalo, takzvaně řekl, dobře, tak tohle je tvůj jakože obor. Dneska se hodně mluví o tom, že vlastně feminismus je přesně, jako nevím, co to znamená, ale asi každý ho definujeme nějakým způsobem. Ženy už vlastně převzaly roli těch vůdkyň, dejme tomu. Jsou protože tam taky, stali se taky už. Oni jako už právě nežijou v tom konstruktu, že chlap má vydělávat peníze. Oni si vydělávají peníze sami. Co to dělá s tím mužstvím? No, mění se to? To mění. Jo, a teď zase, bacha, jo, já opravdu... Fakt nemám rád takový to, že někdo mluví o tom krizi mužství a jak ty chlapy, ne že by nebyli zoufalí, taky jsou zoufalí ženský a jsou zoufalí chlapy, jo, který jsou toxicky maskulinní a teď prostě to přehání a teď někde, jo, mají prostě, a kam tím mířím, jo, pardon, jenom to dopovím. Samozřejmě, že to mění ten přístup, jo, to sociálno se mění, jo, já bych chtěl, aby se měnilo rychlejš, ale chápu, že to trošku trvá, ale já znám
opravdu a potkávám spoustu naprosto úžasných mužských, který chápou to, o čem jsme se před chvilkou bavili. Že prostě ženská nemusí rodit, prostě pokud nechce ty děti, že můžeme mít, může si udělat doktorát, můžeme prostě cestovat a tak dále. Každý, no to není ne. pravda, no to fakt ne. Ale kam tím mířím? Je spousta chlapíků. Tak moje bublině. Jo. Pražský. Jo, to jo. No to ne, pražská bublina je právě velmi liberální a je velmi jako otevřená. Jasně, že tady jsou chlapíci, kteří to prostě nesou tradičně a můžou potkat tradiční ženskou a může jim to fungovat. Haleluja, to jako funguje. Ale ať mi pak neříkají, jak mám žít život já. To je jako bacha na to, jo. Jestli si chtějí být rigidní a tradiční a takhle to má vypadat, ať si žijou, ale ať neříkají lidem, že to, co dělou oni, je jediný správný a mají takhle žít ostatní. To je jediný, co bych jako potřeboval od těch lidí. Ale kam tím mířím? Já opravdu potkávám i v Brně a v Ostravě a prostě v Plzni a prostě v Planý u Mariánských Lázní a tak dále. Potkávám spoustu mladých chlapíků a lidí prostě, kteří chápou, že ten svět se změnil a dokážou na to nějak reagovat a zareagovali na to. A už opravdu nedělají to, co jsme se bali před chvilkou, že musí ukazovat na randeti prostě jako ty ženský, že mají přístup ke zdrojům a že já tě jako uživím. Začali se naprosto partnersky bavit od začátku, co chceš, jak to chceš ty, jak to máš, jak bychom to měli, co se ti líbí, nelíbí. Začali se bavit o hodnotách. Už to není o tom, jaký film se ti líbí a jako jo a na nějaký ukazovat ty prsteny a tak dále, ale baví se o tom, jako co si myslíš o tomhle, jako co se děje v tomhle státě, co si myslíš o Polsku, co si myslíš o geopolitických věcech. Vypadá to hrozně divně, ale spousta mladých lidí, nejenom mladých, ale i fakt to není ageistický, prostě lidí. Jo, to začíná zajímat a na tom rande se začínají bavit o velmi jako důležitých věcích. Jasně, že taky je spousta lidí, kteří prostě řeší kabelky a já to nechci vůbec dehonestovat, ať si řeší jako kabelky, jo. Ať si řeší boty, ať si řeší oblečení, ať si řeší káry, pokud je to jejich jako poutavá věc a naplňuje to jejich jako životy. Já jsem ten poslední, kdo jim bude říkat, neřešte jako vutonku, jo. Ale má to být naplnění, nemá to být hra, má to být, je to moje, mě to baví, baví mě moda, baví mě tyhle věci. Vy jste říkal něco o těch mačistech. A chtěla jsem se zeptat právě tady ten způsob chování, kdy je chlap takovej ten chlap a chce vypadat jako chlap. Krka a prdí, pardon. Taky. To je taky, já mám totiž občas pocit, že to je taky něco, co od něj vyžaduje nějaká určitá jako část společnosti nebo to prostředí, ve kterém žije. Že ve skutečnosti jo. To není přirozený, že chlap chce být prostě obužený. A třeba jak to chce? Je? Jo, no jak to je? No, jako... no ale chce to kvůli tomu, že od něj to někdo žádá? Je to obojí. Je to buď o to, že naplňuje nějaká očekávání. Jo, já když žiju v nějakým, já se to sama napojmila, nějaký sociální bublině, tak samozřejmě, hele, ten náš mozek nemá rád lapá po nějakých negativních věcí. Proč pro nich lapá? Protože se potřebuje adaptovat na to, aby mi nebylo ubližováno. A pak je druhý takový jako difuzní nastavení mozku a to je to, že pořád neustále musí jako ladit to moje sociálno. My, abychom byli lidmi a zůstali lidmi, potřebujeme žít v sociálním nějaký svý bublině, v nějaký sociální skupině. Jo? Takže já prostě, když jsem fitnessák a někde prostě bodybuilder a tak dále, tak jasně, že budu prostě v té posilovně řešit, jaký proteinák mám pít, co si mám prostě, jaký suplementy si mám prostě dodělat a budu nějak komunikovat s tou svojí sociální skupinou. Jo? Takže, a ona po mně bude prostě chtít, teď tady něco spadlo, po mně prostě bude něco chtít, abych se nějak choval, abych jako neporušil partu. Jo? Jakmile totiž začnu mluvit trochu jinak, tak ta společnost ta moje bublina mě vyloučí. Protože potom to neladí a já jsem pro ní riziko. Náš mozek nemá rád jinakost, protože jinakost znamená přemýšlení. Pamatuju, tak jsme se bavili na začátku. A já nechci přemýšlet, já nechci jako ztrácet energii. Tak já chci, aby to bylo tak, jak to mám já. A jakmile někdo má červený vlasy, anebo prostě jako místo takového chlapíka je prostě nějaká vůzní, jo, pardon, že to řeknu ošklivě, tak je to pro mě nebezpečí, protože já mu nerozumím. Proč se nechová jako já, jako prostě, jo, že tady má prostě, jo, bycák, jako majste, je to z jiný bubliny. Mm. Ale jde o to, a to nás čeká jako společnost, začít prostě naprosto jako respektovat to, že někdo se chová femině co jako se chlapí. Stane, že se začneme respektovat? No bože, no je to, my se nerespektujeme. My jako, Česká republika se jako dáda holedbá tím, že je tolerantní. Já nemám rád slovo toleranci, já nemám rád toleranci, jako opravdu ne, protože to je jako povýšenecký postoj jednoho člověka k druhému. Já vás toleruju, Lili, jo, že máte takovýhle šaty.
a já vás toleruju, protože jsem o chlup lepší. Jo. Kdybyste byla součástí nějaký menšiny, jo, LGBTQ, prostě vy nějaký menšiny. Vy to slovo vnímáte pejorativně. Pejorativně, velmi. Já chci respekt. A respekt. Jo, a když někoho, jasně, no, že musím. A když říkáte, já chci respekt, tak to zase je, to je taky trošku povýšenec. No, ale já pozor, já chci respekt, protože respekt neznamená automatický souhlas. Já nemusím souhlasit s tím, že prostě tenhle ten pán, o kterém jsme se bavili, tradičně nějaký týpek, nějak myslí, nějak, ale on tady je, jo, a jeho život je naplněný, nepřekračuje moje hranice, moji jako bublinu, neříká mi, co mám dělat. Já to opravdu můžu respektovat, to neznamená, že s tím souhlasím. Ale on by to měl vědět, jo. K respektu, proč neumíme respektovat? Potřebujeme odvahu. Odvahu říct tomu druhému, hele, mně se nelíbí, co děláš? Z nějakých mých důvodů vysvětlit, proč se mě to nelíbí. Ale tím ti neříkám, že to máš mě, jenom ti to říkám, abys věděl. Jestli se chci se mnou povídat, tak já to mám takhle, ty to máš jinak, pojď se o tom povídat. Bez respektu není diskuze. Že potom budeme tvrdit jeden druhý, ne, to je takhle, a ne, já to takhle. A já mám pravdu. Ale ty emoce jsou taky prospěšný. Bože, občas. Emoce, neprospěšný, to je alfa omega všeho vztahu, jsou prostě emoce. Jo. A já partnerství bez komunikat nebo bez sdílení emocí naprosto není možný to udělat. No, můj partner mi říká, proč to říkáš takhle, proč zvyšuješ hlas? To je normální, že zvyšuješ hlas. No, mám mu říkat, no, je to normální. To je pozor na normální, je to moje. Já prostě zvyšuju hlas, když jsem rozčílená. No a ona to říká, tak já taky budu zvyšovat hlas a budeme se takhle hádat. Jasně, a hádat, a pojede to. Ale ta hádka je skvělá, když se tomu pak umíte zasmát, nebo to uzavřít tu hádku. A umíte zazdílet to, že dobře, proč já se hádám, protože máma mě to takhle naučila. Jo, já taky doma ječím, jo, já taky jsem, když jsem hodně ve stresu, já jsem hodně dlouho klinej, když jsem hodně ve stresu, tak potřebuji pak jako bouchat, fakt jako bouchnout, jo, táta Maďar cholerický, tak tam trochu pojem, jako bouchnout a zařvat, jo, a hodně zprostě, jo, jen hodně mluví zprostě, když je ve stresu, jo. Ale a ty lidi okolo mě, kteří se mnou jako se potkají, tak jsou z toho překvapený, jakože, bože, nekřič, jo, a já nekřičím na tebe. Jo? A pozor. To se nevztahuje. Ne, ne, je to... No, jenom, že pak máte oni další. Oni to vnímají, jo? Jasně. A pak je další zpětná vazba. To já už vím, že nekřičíš na mě, ale nikdo jiný tady není. A jasně, že to musím potom nějak zvládnout. To je takový ale... to A a B, jak no, jsme jasně, se o tom bavili. Ale o tom, ta debata a ty emoce, to bezpečí v partnerství je o tom, že já mám vedle sebe parťáka, no partnerku, to je fakt nadputna, který unese moje emoce a já unesu jeho nebo její. A pak se o tom povídáme a to bezpečí se vytváří tím, že já můžu projevit tady své emoce. Ale to neznamená, že ten druhý s ním bude souhlasit. Bude jako nechá mě plakat, tak vztekat se a válit se jak malý dítě, ale že mi dá nějakou zpětnou vazbu, ale já prostě budu vědět, že to bezpečí mý rodiny je v tom, že tam můžu se snažit být co nejvíc autentický. V tuhle chvíli psychologie už nějaký pátek teda prochází takzvanou revizí. Jak poznám, že mám jít za psychoterapeutem? Pejskaři vám řeknou, že můj pejsek má taky jako osobnost. Mé kočka, když mám těch psů a koček víc, tak dokážete je rozlišit. To je zajímavá věc, to jsou zajímavé otázky. Jo. Je to obranný mechanismus, je to propud sebezáchovy, kdy tomu člověku se stalo něco tak extrémně traumatického, že si prostě vytvoří nějaký jako rozdvojení, rozštěpení osobnosti. A dokonce i na tom Facebooku neanonymně, tam ty lidi to říkají, různý hejty prostě jako že pod svým jménem, pod svým fotkou a jako ztratili zábrany. A ulevíš si jim pak? To je právě to. Někomu jo, někomu ne. Jdeme na anketu. Monogamie nebo polygamie? V obojí je možný. Bible je podle vás symbolická literatura nebo popis historických událostí? Symbolická literatura. Kdybyste rozdělil lidi do dvou skupin, jak byste tyto skupiny pojmenoval? Já je nechci dělit lidi do dvou skupin, já chci nazvat lidi lidi. Co se vám vybaví, když se řekne Česká republika? Teď budu krutej, alkoholici. Jsou lidé v psychiatrických zařízeních zombíci? Ne. Pokud nemá nějaký katatonický stav, ale není to zapříčeno tou péčí, tou psychiatry, ale tím jejich procentových kondicí, jako mentální a psychologickou. Tak těma zombíkama jsem myslela, že žijou mimo ten sociokulturní kontext, jak jsme se o tom bavili, že nemají to A teď se bavíme o těch pacientech, o těch klientech. O no tak jasně, když jsou jako v psychiatrii, jako někdy nějaký péči, tak samozřejmě, že nežijou reálný život a jsou tam v nějaký péči, aby mohli žít reálný život. Takže jsou to zombíci. Ne. Jsou to prostě lidi, kteří potřebují psychiatrickou pomoc. Tečka. Pomsta je nástroj pro spravedlnost. Nepak. Čím se liší člověk od primátu? Vím, že vím. Cogito ergo sum. Jak rozumíte pojmu krása spasí svět? Že je fajn se obklopovat krásnými věcmi, ale ten pojem je široký a teď si vzpomínám na bože můj, jméno růže napsal ten pán.
Eco. Eco, Umberto. Umberto Eco, že vlastně jako kronika krásy, kronika ošklivosti. Takže vlastně on tam definuje, co vlastně vůbec krása je, takže je to velmi subjektivní a individuální pojem a bylo by fajn se krásou obklopovat a bylo by fajn, asi by to pomohlo tomu lidstvu, asi jo. Je nutné uzavírat nedokončený gestalt? Určitě. Co vám hodně vadí na lidech? Nepokora. Co vás naopak těší? Pokora. Existuje láska? Ano, ale není to emoce. Láska je mentální proces, který je velmi složitý mentální proces, ke kterému pomáhá emoce. Jaký je smysl života? To si každý musí říct sám. Ale myslím, že pro každého existuje smysl života. Co je štěstí? Je nějaký stav, který mi pomáhá naplňovat můj život. Co byste změnil na fungování světa? Abychom začali používat víc kritické myšlení, začali se opravdu respektovat v tom reálném významu a v tom funkčním významu slova, v tom obsahu a potom, abychom začali daleko líp vnímat tu ekologii, zvířata a to, v čem prostě žijeme, protože to nás opravdu... A já jsem vegetarián 27 let, nežeru maso, protože neubližování, je to fakt filozofie a myslím si, že tohle je věc, kterou by ten svět měl konečně začít nějakým způsobem chápat. Honzo, děkuji za rozhovor. Já děkuji vám, že jste mě pozvala, Lili. Honzo, co jste nám přinesl do soutěže? Já jsem přinesl knížku, která teď vyšla, Vztahy a mýty, a je to Aneb Párová terapie do kapsy a je to o těch nejsilnějších mýtech, ve kterých my pořád žijeme, co se týká vztahu a jak by ten správný vztah měl vypadat, tak to jsem teď přinesl. Tak a vy jste vymyslel skvělý soutěžní úkol, říkejte. Já, a ten soutěžní úkol je o tom, aby nám diváci a posluchači, aby nám napsali různé kreativní formy, jak se líp ve svém vztahu, anebo i když žádný nemají, tak kdyby měli, líp bavit o sexu. Dobře, a zase opět vyhraje ta nejvtipnější, nejkreativnější, kterou vybereme, nejzábavnější. Nejlepší. Super, tak díky moc. Já děkuju, mějte se krásně.